Ahoj děti. Stranu nadepsanou 9, prázdná hvězdička, dokončíme čtvrtým cvičením. Tak, jaké pak je zadání? Prosím, přečtěte. Počítej a napiš. Počítat budete rozklady a rozklad čísla 9 jsme ještě nedělali, tak si vezmeme do počítadlo. Těch rozkladů bude víc, takže já si tady nadepíšu... Takhle ten rozklad devítky do dvou sloupečků, abych tam mohl vypisovat. Tak označím si 9. no a začnu jako tradičně od jedničky. Takže devět rozložím na dvě části, na jedna a, no tohle bude něco hodně dlouhého. Osm? Jo, zapíšeme 1 plus osm. No a my už víme, že to můžeme takhle otočit, že jo. Prostě vlastně stejná mezera, stejné lístečky, takže 8 plus 1. Tak, to máme dva rozklady. Teďka zkusím s dvojkou. 2, no a tady to bude 7. Takže 2 plus 7 a já to zrovna otočím. A 7 plus 2, takže 2 plus 7, jeden rozklad a 7 plus 2, druhý rozklad. Tak, jedeme dál. Tak dvojka, trojka, 3 plus 6. Uh, a otočený 6 plus 3. Takže 3 plus 6 a to už si napíšu tady. 6 plus 3. No a ještě něco. 4 plus 5 a obráceně, to už otáčet nebudu, vy víte, že to platí, 4 plus 5, 5 plus 4 a ještě nám tady chybí hraní si s nulou. Takže já, když tam nedám nic, tak potom to zaplním devítkou, No, ale tohle se také dá otočit. Nejdřív dám devítku, kterou jsem tam teďka dal, a potom už se mi tam nic nevejde. Tak všechny rozklady postupně od nuly. Takže 0 plus 9, 1 plus 8, 2 plus 7, 3 plus 6, 4 plus 5, 5 plus 4, 6 plus 3, 7 plus 2, 8 plus 1 a ještě 9 plus 0. Tak, prošli jsme si všechny rozklady, no a vy se nyní puste do těchto příkladů. Přerušte si video a za chvíli ho zase puste a zkontrolujeme řešení. Máme hotovo? Tak mě napovídejte. 9 rozložíme na 7 a děkuju. 9 rozložíme na 9 a 0. 9 rozložíme na 5 plus 4. 9 rozložíme na 6 plus 3. Dobře si to pamatujete, ale teď pozor v obráceně. 9 rozložíme na něco a 1. 8 a 1. A tady Pojď, pozor, co rozkládáme? 8 rozložíme na 8 plus 0. 6 rozložíme na 1 plus. Ne. Tak, teď už to slyším dobře. 5. 7 rozložíme, pozor, na něco plus 5. Takže co je to něco? 2. 6 rozložíme na 1 plus 5. A 3 rozložíme na 0 plus 3. Pro jistotu řešení svítíme zeleně. No a vy byste taky svítili zeleně, máte to všechno dobře? No tak, skvělý, velká gratulace!